Janíšek, ty jsi jak můj Janíšek. Tak Věruko, jedem. Ještě maminky, kdyby byly. Žárka Kovaříková, jsem maminka Adelky. Tak Adelčina Máme zlatíčkák. Maminka Bartošová Marek. Mareček. A já jsem Věra Koči a to je babička, jako já jsem Kačenky Koči a tady má ještě dědu. Děda. A kolik je ti, dědo? Málo. 90. Moc málo. Poslouchejte, ale musím Jak vám už jsou v říct, důchodě, už mě je že dost. jsem byla dojata. Nás se ujal jeden pán, já nevím, jak se jmenuje. Jílek, už to víme. Jílek, musím okamžitě si to napsat. Hlavně, ten nás povodil. Ten nás po kole, jedna škola, vrátili jsme se. Druhá škola, vrátili jsme se. A pak jsme se konečně dostali sem. Tak jsme tady a děti, já se jmenuji Věra Haluzová a jsem autorka toho pořadu, kde vy budete, jak bude teď neděle, tak máte hody, že? Jo. Tak to ne... Tak,